tak abych pravdu řekl, tak jsem na něj pospíchal, abych o jej viděl v televizi a pak jsem něco řešil. Takže jsem to live neviděl, pustil jsem si to ze záznamu, až mi přišla SMSka. Ale poslední čtyři mančafty, když se dostanou do poháru, jsou vždycky silný, takže je to samozřejmě pro nás výborný, že hrajeme doma, že můžeme být tady u nás na stadioně s našima fanouškama v obrovském počtu. To může být pro nás ten rozhodující moment. My si vyhodnotíme krátký sestřih z toho utkání pohárového, kde si ukážeme, proč jako ten výkon byl daleko lepší než třeba v Karviné a v těch předešlých utkáních. A musí ty hráči v tom pokračovat a další pohárové utkání budeme řešit, až ho budeme mít před sebou. Tak já jsem říkal Markovi Janklovskému, ať tam jede vy. Vytáhnout nějaký pražský mužstvo.